Takže dobrý den, vítejte do další epizody Orx Must Die 2 Co-op Classic Levels. Už jsme teda s Odvakem, haló? Čus, smrti! Psi! No, už jsme u třetího levelu od konce. A tentokrát invitnul Odvak, because fuck you, because of reasons. Takže rovnou dávám rady a uvidíme. Já dávám play. Dnešní mapa se jmenuje The Squeeze. Oh, a je to tahle mapa, která je pěkně skuměná. Takže jo, to je tady do zvrchu i ze spoda, ne? Jo, já naštěstí nemám fakt jako kurva dobrou taktiku, ale ve dvou to bude rozhodně easier, jakože lehčí než v jednom člověku. No a... No, každopádně... A jdeme si už... Jdeme si choose no chits? No počkejte, já se musím mrknout trošku jako. Ano, no, možná i dvorfíčky tady takhle, jak to má no, to 12. Je strašně moc lítáku. Jasně, lítáku, no tak to archery asi budeme spíš, že? Uděláme archery, naházíme do středu. Tak já si udělám archery, šup. A... Ale já, víš co, možná i balisty, ty vole? Jo, klidně. Swinging mace. Tady spam archer. Jo, máš to, musíš mít určitě grindry. To máš, ne, grindry máš. Nemám, grindry, ty vole. Jsou tu sapeři tu jsou do píč. Tak to budeme se vydělat sapeři ručně. Sapery, kej. Kej. Jsou grindry, trap preset na tamto, jasně. A já... Já mám moc drahý věci docela, takže ne, jako na zeď máme věci, jo, ale stejně, počkejte, já musím trochu theory crafting tady udělat. Počkej, tady nás, tady nemůžu dávat archery na to vrchní, protože tam by je rozjebali. No právě, musíš dávat ke středu, když už archery, ale koukej, my uděláme nejdřív prostě to, jo, že... Tady můžou být archery, že jo, tam kam se je hodil, ale nemůžou být na té vrchní plošině, because tam by je rozjebali. Jo, tak pohoda, jo, ale... ten money spent bys spíš jako... Počkej. Tudy jdou první, jasně. Takže já bych udělal to, že hodím tady barikády takhle. Like this. And this. A tady hodím swinging mace. Ano, to bude docela jako rozjebávka, ne? A to ještě tartrapky. Tak já prodám ještě ty archery tam. No. Ten... Můžu štít, protože mám tak křivo tamten. Bez očí se. No a tu, jakože budu mít docela problém projít, ne, potom. Kinda. Takže, jako já bych to odpálil možná i. RAM G. G. D-O-double-G. Tuhle mapu, jestli budem někdy hrát na Nightmare, tak to se poserem, ty vole, rovnou. Jo, ptát si už hned first slyším. No, já je beru. Odkudou, jo, to tu. Beru, dobrý. My jsme na něm měli vzít chilled shit, ten. Jo, tady se to hodí, no, tady se to obzvlášť hodí. Já jsem na to zapomněl, to jo. Ale ono blesky, víš co, ono blesky jsou jako taky dobrý jak se mě, takže... Na sebe mé drahé sex! A... Zatím no, untouchable? Zatím untouchable, přesně tak, jedem untouchable, ty vole. Když jako nevím zrovna týhle na Pektra. Ej, ale untouchable it is, jako. Celá, když už máme... Zase hrajeme samozřejmě na Warmage, tohle mapa na... New shit is opening. Jo, a já tady hodím druhou Swinging Mace. Tak to tady hodí, když tak potom sračky ještě nějaký shity. Tarky teda, ty vole, potom. To vychytáme zatím ručně a pak udělám to samý, jo. Yep. To znamená... Doufám, že nejdou archeři, back off. Dobrý. Holding, zatím holding, docela epicly. Doufám, že neprojde z vrchu teďka už. No a tohle dobu už jste ještě všichni viděli náš super endless po druhé. Pokračujeme. Chtěl jsem říct, že jste viděli náš super endless po druhé, takže doufáme, že se vám líbil. A že jste vydrželi celé 3 hodiny. A že někdo z vás získal 2 minuty a nevím kolik vteřin. Nebo kolik her zdarma jsme tam dali, 2 hry zdarma. No jedna byla by si za koment, tak otázka jestli už byla. Otázka to... byla přesně vyhrána. Vyhrána, no. Takže pokud ještě nebyla vyhrána, tak běžte na to, běžte se kouknout a budete mít hru zdarma. A navíc spoustu prostě fun and shit. Oh fuck. Tak běž hore asi, Erdolu. Jo, to jsou fappers, tak já to hodím pohořku. Co, fappers? Já jsem nahoře když tak jo, já budu nahoře. Hele. Jo, nahoře buď. Fappers. Piča. Já jsem nahoře teda, a ty budeš dole. Jo, a pak mi to přihodit swinging maze a barikáda. Jasně, sorry. To hned všechno bude jako. Pohoda, no, ne? Ty archery prodám, kurva, dáme level níž. Či tam jsou úplně na hovno, tam se půlka ani nedostane. A zkusám ta čebl pořád. Jo, still trying. Co mám sery, ty vole, to je docela...
už se mluvuju jakože k těm pastem. Oh, no, jistě. Někdo mi furt spamuje mobílek, takže můj krásný nový mobílek a já si ho možná vypnu. Dobrý, G, jedem. A já ti přijdu dát shity. Tak pojď switch asi. Jo, tak switch. Ale shit, tady nejdu dát swinging mace. Jako nebo jdou? Jo, jdou asi. Ale hodí taky tartrapky, ty vole, pičo. Ale oni jdou zatím jenom z tvojí strany, tak to je pora. Hele, já si vypnu ten mobil. Dobrý, už mám jenom na vibrace, teď už ho mám vyplay, dobrý, super. By vás to tady nerušilo, možná jste ani neslyšeli, no ale nevadí. Snowden Den se furt snaží, teď konci. Ty vole, já jsem odpalil to. Hello, Mr. Rolling Lock, blablabla. Ano, Viz, Onvac a Endless. A fakt jsem přes fucking to bouřku neviděl. Dojedou co dělat trolové. Trolové ani ne, musíš parkové, jako trolo ale... jsem myslel, ne, ne jako troll. Přesně. Get it? Aha. Tak. No a zatím Untouchable. Skillbox je fakt epic. Untouchable jedem pořád, že? Samozřejmě. A tak já jdu dodělat dolů. Jo, stačí Tarky a fucking Grindry jako po stranách, jasně. Já ani Grindry na dole nemůžeš. Kam zdal, vole? Jo, tady až. Co? Je tam good, ne? I guess. Jo, ale že jsem čekal, že bude už dole. No, barikády tam trošku chybí. Barikáda. Jo, já to ještě dodělám. Tady jdou ptáci znova, další. O co tež? Myslím, na co jdou normal. Archery. Tak si dávaj bacha. To bude epic dodge vůbec. Tak jakož ty elektrický ptáci mají giga dosah, giga pudy. Tak ne! Prdol, shit! Tě? Tak to je škoda. Kdo tě vymrdal, Archery nebo Archer, kdo? No, Archer. Tak jo, tak už mrdáme Untouchable. A den to zase postřel. Já se tady školím jako pán, což vy vidět nemůžete. Já myslím, že Untouchable je jako... Bo, každý sám, že jo? Bo. Jo, tak teď ho nemám ani já. Fuck, to jsem si to mohl poškodit aspoň sám, co říkáte. Já ono se dá docela krutě přebíhat sám. No a z mojí strany už nikdo nejde, takže já ti jdu pomoct. Fuck. Lol, jak to přibíhal úplně. Dvě bouřky jen shit. Tak jo, barricades. A tím se školíme, co říkáte? Docela epický killboxy, jo, takovýhle sračky. Ti tam jdu ještě přidat shits. Bude mě na Nightmare si to dáme taky. Zatím toto. A toto, věc mu nic nemám. Stačí jen pro... Armored! Já jsem zvědavý, já nechám zaběhnout do killboxu. Ač už trochu je stane balista krásně. Líbí. K infíčko docela rosteme. To jo. Takže furt platí to, že musíte šerovat se svojí babičkou, aby přibyl další věrný pejsek. A kolik prostě, čím víc budeme mít subscribe, tím kvalitnější budou i videa pro nás, teda pro vás. Přesně tak. Pro všechny to bude lepší prostě, takže pokud máte nějaký kamarády, který mají rádi hry, a mají rádi humor, a mají rádi takový prostě typ humoru, jako máme my, tak určitě ukažte třeba naší supermontáž z portálu a tak dále, oni dají určitě subscribe. A budete si moc povídat víc o čem se svými kamarádama a nebude tak dále. To tak social awkward. Nebude to tak social awkward, můžete si udělat školní prezentaci třeba na náš channel a takovýhle. A to už po vás nemůžem chtít samozřejmě. Školní prezentaci, už to vidím jak to úplně. Kurva pták! Zde můžete vidět názornou ukázku debilního humoru. A jdou mi sem asi 1000 zmrdů a možná i fappers. Byly hlášený fappers? Nebyly, že? Nebyly. Skull. Holy shit, takových ptáků. That's what she said. Co mi tam jeden pták proklouznul? Dobrý. Pohodis. Ještě troll, vole, troll dead. A nikdo mi neproklouz. Mám tady dvě epické balisty, já mohl bych tam mít třeba 4 epické balisty, kdybych nebyl takový dick.
co ty, jak to tak zvládáš? Jako zvládám to docela v pohodě, najebal jsem si tu dalších 1853 archerů a... tak to jo. Plus minus. Já se bojím, abych nějaký kokotanec chodil třeba jakože k tomu riftu, víš? No tak to bys... better not, nigga. Jo, tady to není průhledný vlastně, tak to já jsem myslel, že padaj tam. To bylo dobře na piču. A stejně vytuním svůj killbox, takže už každý jsme jakoby, jsme na sobě nezávislí, jo? Že tuníme svoje shit. Už jsem tam hodil ten grinder. Jako jsem good guy. Orchery. Máš ten? Guardian trinket? No ne, not even, vole. Not a single fuck given. Aha. Takže nepám. Takže já si musím... proto... bránit! Ne, ty zbrde, než jim zabiješ archery všechny. Jsi bys měl nějaký problémy, tak mi řekni, jako já tady mám úplně prohodičku. Bitch please, vole, teďka jsem to tady rozbil zase všechno. Tak to je. Tak jako, se to dělá správně. Jestli vidím dobře, tak ty tam ještě máš a já už ne, takže myslím, že jsem lepší, no. No já mám dva resely, který se navzájem fapujou, takže... dobrý, už to přijde. Moar archers. Archeru není nikdy. Už mám v podstatě maximálně vylepšený všechno, takže ti dojdu dát nějaký tu balistu. Jsem tady jednoho archera vytlačil úplně, chudáka. No ty máš tady nahoře, tak to jo. No ty máš tady ty vole, tak to jo. To je epic. Jak víte, on den zas fakuje naprosto systém toho, že bychom měli všechny zabíjet v jednom killboxu s co nejvíc kombama. Au, a mě tu prochází ptáci! Help! Už letím! No jo, ninja ještě si ninjuj skalu, ninjuj si tam skalu hlavně, vole. Já jsem, vole, neninjil ani píču. Však jsem slyšel. A pozor, pták. Tady. Tady, tady. Oni mi zabijou všechny archery, já to nemůžu jít. Běž, běž, k sobě. Asi. Whatever, to na tobě, žide. Dobrý, killboxem neprošel nikdo. A skal je tady, tady leží skal, vole. A i ninjnu stejné. Ještě to máš zmrdy. Vidím, jsou ptáci. Je fakt, že moje G balisty jsou epický. Nikdo jiná neprojde. Well, nehodím nějaký last ten tady. Aha, Guardian Limit, tak nehodím. Na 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 na. Balisty to zaplnili. Ale myslím, že spíš archery. Tak jako já to mám těch balist taky asi 50. Ale podle mě těch archerů máš víc, no to je pravda. Kolik mám archerů? Let's count. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, teda. Počkej, tak počkej, tak to spočítáme, kolik je Guardian Limit v tom případě. Oh, jo, vidíš, tady... no, konečně. Rolling log! Nezabil nikoho! Kolik je Guardian Limit, šajze? Tak počkej, balista. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, deset mám. Takže 25. Jo, to jsou jednoduchý počty docela. Docela to zvládám ještě. Já mám pět tisíc. Už nedávaj balistu další teďka, pro nám archery hodíme jako last ten na pták. Teď jo. A ti hodím tady aspoň. Aspoň nějakou fun. Co jsi tam jebnul? LOL. Kterou upgrade tím pádem. Jo. Fuck! On den style, ale vidíte. Takže by třeba šel k sobě? Fajze! Holy shit, ale u mě mám takový killbox, že nikdo nedává fans. No, ti ptáci tam vůbec neprolítávají. Fuck it, vole, ani tě nejdu help. Víč, já nepotřebuji help. Ty se tady vtíráš, vole. Tak kdyby tě někdo chtěl. Moje balisty to zvládají sami prostě, já si můžu, vole, tady mít důchod, vole, důchodové pojištění. Oh, ale teď mě mám zabil pták. Pták! Kdo jste neviděli epizodu pták, tak si ji najděte. To je takový už použitý joke asi tisíckrát, ale... Jo, akorát vendle jsem sice jenom. Já teď čekuju telefon, jsem zapomněl, že fucking nahrávám a všichni mi vidíte, co dělám. Alala! Tak tady čekám, až si můžu prodat tu Tarkon den style, tak? Jo, dobrý. Je to zatím vypadá epicky. Dva. Tak se pojď vyměnit strany, abyste aspoň diváci viděli můj killboxing cheat. Okay, aspoň na final wave.
Mohl říct třeba trošku dřív? Můžeš klidně okomentovat. Můj úžasnou práci. Skvělá práce. Tady vidíte spam balistu. Balistáje. Já tady jenom dobiju ptáky a hned se těm balistům holy shit budu věnovat. Tak tady vidíte krásnou práci balistů. Škoda, že nebyly dodělány až do celé fucking té pyramidy. To ano. To by bylo fakt epické! Takový ultra epic dodge! Tady vidíte killboxík, jako je dole. Well, takhle starčru, no. To je jako not bad. Not bad prostě, ale úplně všechno to rozseká, takže dobrá práce. No takže tady ta mapa, ty vole, vůbec nechápu, co jsem tady brečel, že to nedávám. Takže to je úplně easy. Tak když to dáváš solo, tak to se docela nedivím. To jo, no, ptáci. A na balisty, balisty jsou prostě powerful, ty vole. Armored. Ogre super dead. A poslední armored. Ne manu? Mana mana? Mají by? Mana mana. They are dead. Hlo, tady úplně resnuli toho armoreda. Výhra na 5. Jako vždy. A i když já mám podajem, že tančil jenom na 4 ten na duo. Ne, ale pičovina vole na 5. Ha, bitches please. Ovnet that shit. Trošku jsem to prejel, jakož jsem neměl tolik archerů, ale nevadí. No, je to fajn, no. Máme perfect body victory a takový desačky. Jsem ještě zjistil, co to je. Par jsme stihli taky, úplně amazing. To je, když dáš bez jedinýho rift pointu win ve dvou. Aha. LOL. LOL. Tak k. A ovnuli jsme to asi o 5 minut dřív, než se musí. Takže samozřejmě další skurveně dobře vyhraná mapa. To znamená, že dáte like, comment, subscribe a bla. A běžte si vyčistit duši, protože teďka tak řval, že máme úplně nasra. Jo, přesně tak. Jo, a už nám zbývají jenom dvě mapy, ale la. Dvě mapy a bude konec Orcs Must Die. Teda možná ne, protože budou weekly challenge, se pak ještě uděláme na 1000 subscribech. Nightmare walkthrough celou hrou znova na Nightmare. Jo, což bychom se statistiky měli dostat za další 4 roky na 1000 subs. Přesně tak. Když za 2 roky jsme dali 300. Je, nevadí. Naposledy like, comment, subscribe a čas. Ahoj.